Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Hubnutí po novém roce? Ano, ale s rozumem. Mnoho lidí si dává začátkem ledna různá předsevzetí. Mezi ně patří i hubnutí kil, nabraných během Vánoc. A to, co nejdříve. Pomocí mají různé módní diety. Více se dočtete v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímto videem. Hezký den.